Na závěr školního roku si základní škola v Jiráskových Sadech přechystala zahradní slavnost. Tou si škola připomněla 110 let od své existence. Pro návštěvníky byl na školním dvoře připravený jarmark, gastrofest a nejrůznější taneční a hudební vystoupení. Připomínali se ale i osobnosti, které na škole studovaly, jako například generál Josef Kohl, sochař Václav Šára nebo františkán Jan Baptista Bárta, který byl v 50. letech komunisty vězněn jako nepřítel republiky. Nechyběla ani vzpomínka na sbormistra a dlouholetého člena pedagogického sboru Antonína Vepřeka. Rodičům se postupně předvedli žáci s různými vystoupeními, tak se na ně pojďme podívat. Návštěvníci si mohli zakoupit spoustu výrobků, které vyrobili žáci. Tak co tady nabízíte? Tady máme keramiku, takhle třeba městičku, potom tady máme různé šneky, to se peklo doma a přineslo se to. Potom tady máme zalitý pryskyřičky, věci zalitý pryskyřicí. Potom tady máme i mejdlíčka. Tak co tady nabízíte, holky? Nabízíme tady takové náušnice a náramky. A ještě nabízíme tady nějaké skleničky a nějaké plešáky a nějaké záložky. Ještě tady pro to dáváme ty kytky a nějaký jídla. Jak se vám tady líbí? Je to tady hezký a líbí se mi tady a jsme spokojení. Líbí se nám tady moc, už jsme toho spoustu snědli, koupili a asi se nám vůbec nechce domů. No, my jsme spokojení, máme dárky pro příbuzný, pro sebe, takže dobrý. Podpořili jsme školu, děti jsou spokojení, takže dobrý. Ještě se těšíme na vzácného hosta, tak jsme překvapeni, kdo to bude, tak uvidíme. Velké překvapení bylo vystoupení známého herce Zdeňka Svěráka, který přijel za Aničkou. O návštěvu ho požádali členky pedagogického sboru, protože chtěli Aničce udělat radost. Ta chodí do 9. třídy a je tedy ve škole už jen posledních pár dní. Že prý tady na té škole je žákyně, která se jmenuje Anička, a té bych udělal největší radost, kdybych přijel, a to 16. Tak jsem se podíval do diáře, protože já radost dělám rád,
a ono tam bylo volno, tak jsem tady, no. Aničko, kvůli tobě jsem tady. Jsi ráda? Strašně. Já jsem ti přes dárek, možná, že ho máš, ale nemáš ho podepsaný. To je knížka nejznámějších písniček Jaroslava Uhlíře a Zdeňka Svěráka, což jsem já. Ta si pak společně se Zdeňkem Svěrákem a školním sborem Jiráskáček zaspívala i několik jeho známých písniček. Slunce šlo spát, za hromadku klad, na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuj, mravenečku můj, schovej se do jehličí. Slunce šlo spát, za hromadku klad, na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuj, mravenečku můj, schovej se do jehličí. Když máš srdce zimé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsto do díže. Upeš třeba chleba, postav třeba zeď, žal se krásně vstřeba, začni s tím hned teď, začni s tím hned teď. Má tráva zelená, tráva zelená, dál vábí nás, dál vábí nás. Máš závoj z oblaků, máš závoj z oblaků, bílých jak sníh, bílých jak sníh. Země má bárko zázraků, hvězdo má bárko zázraků. Na nebesích, na nebesích, ať před mou planetou hvězdný prach zametou. Dej vláhu rostlinám, dej vtáku pít, prosím svou přízeň, dej i nám. Já vám děkuju. Slavnost byla komorní, to mám rád, když to není na celé pláni, ale třeba na školním dvoře, jako tady. Taky mě těší, když školní pěvecký sbory umí naše písničky. To si vždycky řeknu, nedělali jsme to, Jardo, zbytečně. Jsme určitě rádi, že vyšlo počasí, děti, učitelé, všichni organizátoři nesklamali, připraveno perfektní, lepší to nešlo. Jak vidíte, školní dvůr už je skoro vyprázdněný a slavnosti skončily, ale byly opravdu vydařené. Pro zprávy Příbram, Veronika Bonková.